Ahoj milovníci knih, tady Lilibet. Připravte se na výlet do světa, kde napětí nikdy neustává. Křik straky od Dany Beranové a nakladatelství Host. Tato kniha vyšla v roce 2024 a já jsem měla možnost si ji přečíst díky knižní štafetě. Ještě jednou za knižní štafetu moc děkuji a neskutečně jsem si ji užila. I přesto, že i tato kniha je psaná jiným stylem, než jsme zvyklí. Je psaná stejně jako Zpěv straky. Má takzvané mezihry, ale přesto mě to neskutečně bavilo. Máte odvahu se ponořit do druhého dílu nezapomenutelné série Čarodějka Hennika? Tady je. Budu moc ráda za sdílení tohoto videa a také, když se přihlásíte k odběru, aby vám žádné další video o knihách a audioknihách neuteklo. Máte se na co těšit. Hennika si myslí, že touží po svém domově a po lásce ke kováři. Osud s ní má ale jiné plány. Na cestě za odhalením pravdy potká nečekaného spojence, do kterého se tak trochu zamiluje. Konečně pozná takovou tu pravou lásku, která jí je i oplácena a nemusí se za ně stydět. Zatímco země balancuje na opravdu tenké hranici občanské války, všichni ze země utíkají pouze do jednoho cípu, tak v temnotě vládne šílený král a vraždy jsou na denním pořádku. Král se totiž rozhodl, že bude jenom jeden řád, a to řád statečných. Ostatní řády bohužel odstraňuje. Může se stát něco ještě horším. Dokáže se Hennika postavit své nevlastní matce a spojit síly s ostatními čarodějkami, aby čelily zlu. Zůstanou její naděje a láska v jejím srdci blízké. Křik straky je stejně úchvatný jako Zpěv straky. Jsou zde známé postavy, napětí a také nečekané krize. Ale také přichází příslib naděje a lásky, který vás nechá toužit po dalším pokračování. Pokud vás Hennika a její svět zaujaly, rozhodně si ji přečtěte a nechte se unést touto emocionální horskou dráhou, protože jiný výraz já proto nemám. Křik straky je také jako audiokniha, kterou úžasně načetla Kateřina Mendlová Jíru a má délku 12 hodin a 20 minut. Dejte like, pokud se vám video líbilo a napište mi do komentářů, jakému dalšímu příběhu dáte vy šanci. Hlavně nezapomeňte na online rozhovor s autorkou série povídek, s autorkou sbírky povídek Stíny Lenkou Obornou, který proběhne 25. dubna v pátek od 19 hodin. Odkaz sem budu dávat během příštího týdne. Já se na vás moc těším a věřím, že přijdete. Mějte se krásně a nezapomeňte, že každá kniha má svého čtenáře.